Jak to říct správně? Vyber si z nabízených odpovědí. Já to vím. Já to už vím. On tam je, ale odchází za 5 minut. On tam ještě je, ale odchází za 5 minut. Ona to ví, protože už jí to řekl včera. Ona to už ví, protože si jí to řekl včera. Něco tam nejsou. Odešli před chvílí. Už tam nejsou. Odešli před chvílí. Já to vím a ona to ví. Já to vím a ona to taky ví. Ty to nevíš? Vždyť jsem ti to říkala. Ty to ještě nevíš? Vždyť jsem ti to říkala. Už vás nebaví dělat chyby v češtině? Pojďme to napravit. Na bezplatném webináři naší školní ředitelky učíme se z chyb ostatních. Registrace přes odkaz v bio.